Svět je rozdělený. Kolem nenávist, propaganda a neutuchající strach z možného jaderného útoku a začátku další světové války. Nepíše se ovšem rok 2022, jak by se mohlo na první pohled zdát. Přemístili jsme se v čase o půl století zpátky do situace, která byla možná ještě o něco dramatičtější a vyhrocenější. Okolnosti studené války mezi východem a západem donutily také československou vládu věnovat více pozornosti obraně a ochraně svých občanů. Od 50. let tak začaly vznikat kryty a úkryty, z nichž ty největší, jako například ten námi probádaný, nejčastěji přiléhaly k některým důležitým podnikům. Kuriozitou tohoto krytu ale není jeho velikost, nýbrž nenápadné točité schodiště v 5. podzemním patře, které jej údajně dříve spojovalo přímo s jámou blízkého důlního díla. Tradičně pak toto nejnižší podlaží ukrývalo kromě technického zázemí hlavně nepostradatelný zdroj energie, diesel agregát, který se dokonce ještě dnes tváří docela provozuschopně. Celkem 5patrový podzemní kryt civilní ochrany měl sloužit v případě nouze přiléhlému závodu, koksovně, elektrárně a především dolu. Podle některých názorů měl ukrýt celkem 450 osob, podle jiných odvážnějších dokonce 920. 2 velké strohé místnosti s lavicemi, zabírající celé 4. a 3. patro, patřily právě ukrývaným osobám a jednotkám civilní ochrany. Druhé podlaží bylo věnováno samotnému štábu civilní ochrany. Právě odtud mohl být posuzován stav nastalé situace nebo sledován postup nepřítele, konzultovaný přes zdejší telefonní ústředu s dalšími úkryty a objekty civilní ochrany. Velitelské stanoviště tvořilo několik menších místností, propojených navzájem skleněnými posuvnými okny. Všechny volné stěny a stoly tu pak zakrývaly podrobné mapy okolí, dnes většinou značně zarezlé nebo prorostlé plísní tak, že působí při prvním pohledu spíše jako podivné maskování. Kromě metrů a metrů železobetonu zajišťovala potřebnou ochranu těžká železná vrata 2 mírových a 2 bojových vstupů. Ty bojové vedly oklikou přes dekontaminační sprchy, které měly zajistit, aby se dovnitř nedostala žádná na povrchu země vypuštěná nežádoucí látka. V době plné funkčnosti se jednalo o kryt 2., a tedy nejvyššího stupně ochrany, který měl po dobu 72 hodin poskytnout úkryt v případě náletů, ale také atomových či chemických útoků. Udržován pak byl podle nalezených zápisků ještě i v roce 2003, ale bez existence nebezpečí jej už dále nebylo zapotřebí. A tak byl vyřazen, uzavřen a zapomenut.